Milé sestry, milí bratři, slavíme květnou neděli a zrovna jsme dočetli text Evangelia podle Jana z 12. kapitoly, verše 12. až 19. Vypadá to na happy end, velké finále. Konečně vchází Ježíš jako izraelský král do hlavního města. Scéna i kulisy tomu odpovídají. Jsou tam všichni. Učedníci, davy, jež byli svědky i příjemci nespočtu zázraků. A dokonce, nevím, jestli jste to slyšeli také, ten Ježíš vzkřísil Lazara, normálně ho vyvedl z hrobu. Šeptá se, ba nadšeně se rozkřikuje zástupem. Protažené obličeje stojí bokem. Farizeové bezmocně koukají na to, co se děje. Tohle je konec. Vzpoura vůči trůnu, revolta vůči tóře. Nic nezmůžeme. Celý svět se dal za ním. Taková věc nemohla zůstat v tajnosti. Zpráva se šíří velice rychle. Dokonce o Lazarově vzkříšení už ví i velekněz a rada starších, a té se to vůbec nelíbí. Mnoho lidí kvůli Lazarovi odchází od víry a věří v Ježíše, a to bude mít svou dohru. Ježíš i Lazar zemřou. O tom je už rozhodnuto. Zástup vítající Ježíše však o tom ještě neví. A zde se ukrývá největší napětí celého obrazu. Uprostřed scény ježíš na oslu. Palmové ratolesti mávají na pozdrav, zní radostný křik: Takhle se vítá král. Ale ono je to velká opovážlivost, drzost označit nazareckého zakrále. Vždyť jeden. Římem právoplatně uznávaný král, sedí ve svém paláci. Tomu se to líbit také nebude. Dnešní neděle má být radostnou, proto ta konotace s palmovou ratolestí značeným Hosana. Lidé mají očekávání. Politická, náboženská, mesiářská. No a Ježíš na ta očekávání odpovídá. Jenže parodii. Na oslu? Ale jděte. Takhle král přece nevypadá, že ne? Opravdu šlo o triumfální vjezd do Jeruzaléma? Šťastný konec limonáda, opona se zavře? Vědí ti lidé, koho vlastně vítají? Neptám se na to, koho si myslí, že vítají. To je zřejmé, vítají vladaře, který zavede nový pořádek, pořádek hospodinův. Vítají toho, který konečně zabezpečí slušnou zdravotní péči pro všechny, který obchází smrt tím, že své pacienty zkrátka křísí k životu. Vítají toho, kdo přináší sociální balíček, jídlo pro všechny zdarma. Vítají projekci svých představ. Avšak za těmi kulisami očekávání i parodie se odehrává naprosto jiné drama. Dnešní neděle je totiž začátkem. Králování? Ano, je to začátek cesty na Kristu v trůn, jenže ten je v našem lidském časoprostoru umístěný na kopečku Golgotském. Starý název dnešní neděle, neděle Pašiové, neděle utrpení, mi přijde o fous výstižnější. Dnes čteme starý text a nečteme ho poprvé. Vnímáme ještě napětí toho obrazu? Kde v něm jsme? Jsme v tom zástupu, máváme, vítáme, voláme sláva. Čekáme něco od letošních Velikonoc? Nebo jsou pro nás pouhým opakováním známého příběhu, jenž nás v ničem nepřekvapí, neboť víme, jak skončí. Ježíš zemře, no a pak vstane a konec příběhu. Vítám Ježíše jako důležitou historickou postavu, učitele lásky a pravdy, člověka, jakým bych chtěl být. Rozumím jeho vjezdu do Jeruzaléma na oslu jako parodii na očekávání lidu. Jo, fajn. Pojďme ale za ty kulisy. Dovnívám to se totiž, že jde o víc než o parodii. Lid, který Ježíše víta jako krále, se hluboce mílí. Ježíš nebude králem. Avšak zároveň mají pravdu. Ježíš králem bude. Není a je jim zároveň. Není králem izraelským, není politickým osvoboditelem ani vůdcem, není náboženským guru a v posled není ani mesiášem podle lidských představ a měřítek. A zároveň. Zároveň platí, že králem je, osvoboditelem a vůdcem taky, a hospodinovým vyslancem taktéž. Vnímám jeho věst do Jeruzaléma jako performanci, jako metaforu korunovačního vězdu do Jeruzaléma nebeského. Vítám ho radostně jako krále nebes. Přijímám ho jako krále svého, který přichází zasednout také na trůn mého království? Zkusme to. Volejme, prosme. Hosana, požehnaný, jenž přichází ve jménu hospodinově, král izraelský, král můj. Hošiána, zachraň přece. Hošiána, zachraň přece mne stejně jako toho Lazara. Je přece tolik věcí, na které jsem krátký, s kterými si nemůžu sám pomoct, které mě přemáhají. Požehnaný, zachraň přece, přijď a kraluj. Amen.